Krásný den své jedničkou. Jsem ráda, že jste si našli chvíli a sledujete Express Pardubic. Ve městě vznikne nová ulice na prostranství uvnitř automatických mlýnů. Gočárova galerie nebo centrální polytechnické dílny budou mít úplně novou adresu. Ulice ponese název Automatické mlýny. Díky rekonstrukci areálu vzniká v Pardubicích nová čtvrť. A to bylo důvodem, proč začal vlastník části mlýnů Lukáš Smetana řešit její pojmenování. Bylo několik variant, jestli se budeme na Smetanový mlýny prostě, nebo různým prostě jiným názvy, ale dospěli jsme s kolegy, který nám vytváří to novou značku, že název Automatický mlýn bude nejvhodnější. Tak jsme podali co nejdřív žádost, tomu, aby ta první stavba, která tady bude koloudovaná, to v případě Východočeské galerie Mlýnice, dostala adresu Automatické mlýny číslo popisné 1. Návrh na pojmenování musel Lukáš Smetana předložit zastupitelstvu městského obvodu 1, kterého následně doporučilo na projednání zastupitelstvu města. Je to odkaz k historii a průmyslu, který probíhal v tom areálu, a my jsme přesvědčeni o tom, že i ten název je atraktivní a že právě bude moci spojovat všechny ty projekty v tom území. Katastrální úřad by měl zapsat nový název do konce prázdnin. V přilehlé ulici u mlýnů je nyní cukrárna a v ulici mezi mosty zase pekárna. Časem se oba tyto objekty přesunou právě do areálu a budou mít také adresu Automatické mlýny. V Pardubicích vyroste nový azylový dům pro muže. Jeden už sice ve městě je, ale nevyhovuje z hlediska bezbariérovosti. Plánovaný objekt poskytne kromě dalších služeb i noclehárnu pro ženy. Stávající azylový dům se nachází v Milhajmově ulici. Jedná se o historickou budovu, a tak není možné ji zásadně přestavovat. Nová budova bude v ulici na Staré poště. Zároveň tam vznikne ale i noclehárna pro muže, noclehárna pro ženy a směřujeme to do lokality, kde již dnes působí nízkoprahové denní centrum a ordinace pro osoby ohrožené sociálním vyloučením. Tyto služby by se měly přesunout právě do nového objektu. Součástí bude i noclehárna dělená na mužskou a ženskou část. Bude mít kapacitu celkem 23 osob v 7 dvoulůžkových a 3 třílůžkových pokojích. Pro muže bude kapacita 12 lůžek a noclehárna pro ženy bude zahrnovat 9 lůžek. Předpokládané náklady by se měly vyšplhat na 62 milionů korun. Zastupitelstvo už tento investiční záměr schválilo. Začátek prací radnice odhaduje na přelom let 2024 a 2025. Město chystá už po druhé den dopravní bezpečnosti. Ten cílí především na začínající řidiče. Tento rok se ale zaměří i na jezdce na elektrokoloběžkách. Den dopravní bezpečnosti bude 8. června před letištním terminálem Jana Kašpara. Od 12 do 18 hodin si tady třeba vyzkoušíte jízdu zručnosti nebo jak je důležité být připoutaní. Zároveň upozorňujeme na to, aby ve vozidle nebyly volně ložené předměty jako plné petlahové notebooky, domácí mazlíci a podobně. To hlavní nosné téma je samozřejmě ta automobilová doprava, dodržování bezpečné vzdálenosti, brzdné dráhy. Účastníci budou moct přijet vlastním vozem, případně se tady vlastně auto půjčit od partnerů. V Pardubicích jsou už nějakou dobu populární sdílené elektrokoloběžky. Z toho důvodu se bude akce zaměřovat na prevenci nehod při jejich užívání. Budeme se snažit lidem ukázat, jak se na elektrokoloběžce bezpečně pohybovat v silničním provozu, aby byli schopni zvládat určité nerovnosti, které se v tom silničním provozu nacházejí, ale aby také věděli, jak se na té elektrokoloběžce bezpečně chovat, že je důležité nosit helmu. Dne dopravní bezpečnosti se zúčastní i záchranná služba Pardubického kraje, která předvede ukázky z první pomoci. Jsme na konci Expressu Pardubic. Díky za pozornost a těším se příště.